Ahoj, dneska vás vezmu na prohlídku do opravdu jedinečné zoo, kterou mi poslal Filip a já vlastně ani nevím, jestli to správně nazvat zoo, protože tohle je a zároveň není zoo a nebude tady tak úplně o zvířata, i když tam zvířata budou, ale no pojďte sami, prostě tohle fakt jako musíte vidět, protože mě to hodně překvapilo. A hlavně hodně zaujalo, takže nebudu už vás lákat a rovnou vás tam vemu. Tady je vchod, pardon, musím si přepnout kameru, jo, to je lepší. Tak a vy vidíte, že tady máme 3 oddíly. Jeden se týká filmů, jeden se týká shows neboli seriálů. Ta vstupní hala mimochodem je taky moc pěkná a na co bych chtěl upozornit, jenom tak jako lehce, že Filip se tady docela dost vyblbnul i s osvětlením, takže my si to nakonec ještě tak jako zlehka projdeme i za tmy, ale to jenom jako abyste viděli, že i na takovýhle věci se tady myslí, zatímco já to třeba často fláchám. No a napravo jsou hry. A tam jsme se podívali jako první a možná, že už trošku tušíte, kudy tady je lidi, co? Možná by stále za to trošku omezit a vy už možná asi vidíte, v jakém duchu se tahle ta zoo ponese. Podívejte se, tady máme domino, brzo něco spadne tady těm dikobrazům na hlavu, takže tady jsou výběhy, které jsou dedikované některým hrám, filmům, seriálům a to jakože celkově ten výběh je do toho střížený, takže tady vidíte, že máme kompletně dominový výběh pro dikobrazy, to je neuvěřitelný. To muselo dát spoustu práce a zároveň představivosti, jo, kterou tady musel Filip použít. A něco takového jsem fakt ještě neviděl v Planet Zoo, takže to je fakt velká paráda. Pojďme dál se tady prodrat davem. Tady máme Need for Speed, takže nějaký jako divoký auta, to je docela vtipný. Protože v tomhle výběhu najdeme želvy, takže takový trošku kontrast a vůči těm autům. Takže vidíte tady nějaký sporťáky, něco z toho je samozřejmě vzatý a upravený z workshopu, něco z toho Filip dělal sám, samozřejmě tohle prostředí, tamhle vidíme, že i bouračka, určitě zajímavé, no a hned vedle u jezevců najdeme šachy, takže šachovnice, šachové figurky, tady vidíme věž, střelce, takže čest, bohužel tady nemám stažené obrázky, které bychom tady jinak k těm hrám našli. Prý je to i dobře ozvučené, ale já, protože by mě to dalo copyright strike, tak to stejně taky nemám stažené a puštěné, to jenom tak jako na okraj. No a vidíte, že tady bílí prohráli evidentně asi. A jezevce nevidno. I ty výběhy, jo, já samozřejmě tady jednoznačně jako se soustředíme na unikátnost těch výběhů, které jsou tady nějakým způsobem střižený do té šachovnice nebo šachové hry, ale i ty výběhy, jo, podívejte se, jsou jako pěkný, jo, kdybychom si odmysleli samozřejmě tu unikátnost, tak tady jako je určitě, nebo dá se mluvit o moc pěkný zoo, co je tohle, to je obří kostka, jdeme se podívat do obří kostky, kde máme nějaká terária s broukem. Dobře, jo, je to prostě obří kostka. Tady je narváno, ježišmarja, půjdeme asi jinudy. Tady je narváno občerstvení, tady máme karty. Takže šestka kárová, dobrá, cards, ano, vidím tady. Piky na hlavu, a co je tohle? Tetris, ano. Si dobře vzpomínám Tetris, já vím, že jsme tady na to, Filip mě tady tak jako lehce provedl, jsme tady na to spolu koukali, dokonce říkal, že i tady ty lezecké struktury jsou funkční, protože tady najdeme nejenom teda tapíra, ale někde by tady měli, ano, tady je, to se mu teda nepodařilo nakliknout, ale někde tady budou babirusy a tady ti, teď jsem jednou naklikl, kahau nosatý. Takže to je super, moc zajímavý výběh, tetrisovej, tady to hraje barvama, jste ještě neviděli, ale mně se strašně líbí tato, podívejte se. Tady je Pokémonová restaurace, Pokéball. Bowl, nějaká
hříčka, ale podívejte se, on i ty stoly takhle překryl takovýmhle krásným pokémonovým tématem, což je naprosto, naprosto paráda a luxus, fakt se mi to hodně líbí, vidíte, že to je klasická restaurace z Planet Zoo. Pokud půjdeme doleva, tak tady najdeme výběh pro Squirtla, což je teda, jestli se nepletu, želva, jasně, nebo takový pokémon, co vypadá trošku jako želva. Tady je v pokébalu, no tak to je naprostá pecka. Hele, to je hezká výzdoba na zdi. Super, co je na druhé straně? Aha, tam už nic, dobře, takže Pokémon, super, tak tím jsme asi tak nějak odbili, nebo ne, odbili, doufám, že jsme to neodbili, ale prohlídli si tu část věnovanou hrám a vy už jste možná i trošičku nenápadně tady viděli vpravo, co nás čeká, takže my se půjdeme podívat na filmy pro změnu. Tady doleva. Batman. Wow, tak já mám takový tušení, že tady asi uvidíme netopíry. Podívejte se, tady nějaká stará oprejskaná budova v Gothamu. A tady je znak nezaměnitelný a jasně. Najdeme tady jeskyni s netopírama, nebo respektive tady s kaloněma. Tady je hodně teda zarostlý, což je asi v pořádku. Dejme tomu, pojďme dál. Tak, projdeme tady parkem z Gothamu a bumbác na nás tady vykoukne koule, kterou taky určitě musíte jednoznačně všichni. Počkej, kudy se tam jde. A tady Star Wars, takže tohle jste určitě jednoznačně poznali a Hvězda smrti, tyjo. Muselo dát práci docela. A tady tudy se tam jde. A co pak je vevnitř? Je to průchozí? Já mám pocit, že to bylo průchozí. Jo, tady. Ano, to je průchozí výběh pro lemury, jestli se nepletu. Ne, to jsou jasně, makakové. Podívejte se, nahoře tady je i stíhačka. Thai, myslím, Thai Bomber nebo něco takového, nejsem zase takový expert, když tak mě opravte. Máme tady krásnou lezecký strukturu, podívejte se, že je to takové, no prostě jak když jste ve Hvězdě smrti, já myslím, že tohle se povedlo extrémně, to se mi hodně líbí. Takže Star Wars, tu máme dál, tahle věž je taky nezaměnitelná, naprosto nezaměnitelná, už tam běžím. Pojďme se tam podívat, já myslím, že tady uvidíme a Pána prstenů. Tak, tohle by měl být Hobitín. Takže tady máme Nory pro půlčíky. Lord of the Rings. Hobitín, máme tady mostek, najdeme tady, co tady najdeme? Klokany, kvoka, klokany rudý, nebo jaký, nebo ty nejmenší možná. Co jste zač, kluci? Rudokrký, jo, jasně, rudokrký. No, tak to je pěkný, tady se mi to líbí, tady je to takový útulný, my proběhneme ven do méně útulné části, která se týká Pána prstenů a mně se opravdu řečeno líbí víc tahle ta část, paradoxně. A to je část teda, kde bychom se, možná si otočíme sluníčko, kde bychom se pro rozměnu dostali do Mordoru, když tady by mělo být tma. Tak, Barad-dûr věž, krása, čověče, z čeho to je poskládaný? To je snad poskládaný z nějakých pan... Jo, to je z těch železných kovových tyčí, nebo chcete-li travers, tak to je velmi, velmi kreativní. Tady máme Mordor, tady je to teda správně hnusný, jak se říká, ale tím tom nejlepším slova smyslu. Co tady je za zvířata? To jsem nějak přehlédl, nebo možná nevidím, ukaž, co je na ceduli. A tady, takže tam máme ďábly medvědovitý. Tak to je velice nápadité. Dát ďábly do Mordoru. Nádhera. Pojďme se podívat ještě naproti. Tady máme ještě jeden výběh, který jsme minuli a to je hledá se Nemo a hledá se Dory. Takže tady jsou nějaký uměle udělaný zvířata a my můžeme jít dovnitř, kde máme akvárko. A tohle je prý taky z workshopu vesměs, některý ty rybičky tady, vidíte, že tady máme jako nějaký otrávený, zkažený akvárium, kde teda to moc nežije, ale i tak jsou tam nějaký jako takový špatný ryby, dejme tomu.
Tohle je samozřejmě uměle udělaný, protože Planet Zoo momentálně nenabízí hry, ale najdeme tady klauny a tak. Myslím, že to je taky z workshopu. Někdo si dal tu práci, že tohle to vytvořil a tady to vypadá pěkně. Fish and chips, to je poměrně morbidní v akváriu prodávat fish and chips, no ale dejme tomu. Tak, pojďme dál. Fish and chips, ne chips. Já už taky nevím, co čtu. No, takže to bychom měli a tady máme ještě tuleně a teďka nevím, jo, to myslím taky patří k tomu, ne? Finding Dory, jasně, to bylo v Hledá se Dory, takže máme tady krásné představení pro tuleně. Super, pecka, tyjo, ta filmová část se mi hodně líbí. Ta se mně hodně líbí, možná i víc než ta herní, tady máme Jabba Hutt. To mi trošku, já vím, že jsme se tady o tom bavili, mě to trošku připomíná spíš takovou zmenšenou scénu z Dagoby v té bažině, jak tam Luke jel za tímto, za Jodou, mistrem Jodou. Tak, pojďme se podívat na seriály, to jsme ještě tam nebyli, shows. A hnedka u vchodu vlevo tady máme, co pak tady máme, to já už jsem to zapomněl úspěšně, Top Gear, tak to je podobná scéna jako tam na druhé straně, akorát tady to zrovna Hammondovi moc nevyšlo, jak se zdá. Kreativní, velice kreativní a pávy, ty to nevzrušuje, ty to vůbec nevzrušuje. Pojďme dál, hele, slepá ulice, to je taky dobrý. Teď mě trošku poskočila kamera a půjdeme se podívat dál. Tady máme zase šachy. Ano, já už vím vlastně, co tady je. Tady je výběh, který se týká Queen's Gambit. Nevím, jestli jste to viděli. Je to Netflixová show o jedné takové zajímavé šachistce. Vlastně ani nevím, jestli je to podle pravdivých událostí, nebo jestli je to zcela fiktivní, nebo když tak napište, já jsem viděl jenom jeden díl zatím, je to velice zajímavý a je to takový trošku podobný tomu, co už jsme viděli, akorát, že tady máme teda vnitřní výběh pro pandy červené, jestli jsem dobře viděl. Jo, viděl jsem dobře. OK, pojďme na druhou stranu, kde teda najdeme takovou nějakou pouštní scénu pro změnu, kterou určitě budete znát ze seriálu Breaking Bad, který já teda moc neznám. Myslím, že v Česku to běželo pod názvem Perníkový táta a tady je takový nějaký ikonický karavan údajně z toho seriálu a celá ta nějaká scéna kolem. Nechám na vás teda, abyste tady zhodnotili, jak moc je to povedený a hyeny, ale myslím si tady jako bude hodně dobře zvolený zvíře, vzhledem tomu, že to je o nějakých drogách, jestli se nepletu, no, radši se nebudu pouštět do toho, co neznám. Tak, tady už jsme ve slepý uličce a tady máme ještě hřiště, které se týká The Smurfs, takže houbičky, samozřejmě to jsou šmoulové, nevidím tady, tady mě trošku jenom chybí ten šmoulý domeček, ale houby a hřiště pravděpodobně taky z workshopu, ale hezky daný dohromady The Smurfs. Tak já mám pocit, že jsme to prošli všechno, snad jsem na nic nezapomněl, chci jenom říct, že Filip mě dal jasně vědět, že tohleto, jo, ještě tady jsme nebyli, tady v té trojúhelníkové budově, nicméně, že tahle ta zoo je stále ještě jenom jako progres a že tady ještě spoustu práce má před sebou, nebo chce mít před sebou, a příšerky, ano, Pixar, krása, tady jsou dveře do pokojíčků a chytače řevu, to je hodně dobrý taky. Tak, tady bych zapomněl vám to navštívit. Víte co? Budu rád, když mi napíšete do komentáře, který z těch výběhů se vám líbil nejvíc a proč. Nebo klidně tam můžete napsat i Filipovi, co podle vás téhleté zoo chybí za ať už seriál, hru nebo film a měl by sem přidat, protože myslím si, že nějaká inspirace by se mu taky hodila. Co na to říkáte? Taky vás to překvapilo a dostalo jako mě, protože to takovouhle zoo, přiznám se, jsem fakt ještě neviděl.